Dámy a pánové, já jsem DJ Jenner a vítám vás u nového tutoriálu, jak animovat Madness. Každý si říká, mám tam starý tutoriál, už je opotřebený, nikdo ho nechápe, já ho taky nechápu, prostě když se na to podívám, je to stará věc, tak jsem se to rozhodl přetočit. Pokud se vám to bude líbit, dejte like, pokud vám to bude na hovno, dejte dislike a hotové, serem na to. Dobrá, tak. Jdeme na to, přepínám na scénu 2, tak, tady mám základní balíček 6,5, to nás nezajímá, my si dáme file, jako nový, jo, dáme si nový, flash dokument, potvrdíme OK, nic jiného, nevybírejte, hlavně to první, dobrá. Tak, jsme na úvodní nové stránce, co nás zajímá? Teďkom nás zajímá nejvíce rychlost animace, kterou budeme dělat. Takže, základu je tady dole 12, ale 12 je pro Madness opravdu pomalé, takže doporučuji 30. A nebo když chcete, aby animace byla plynulejší, dáte 33. My si dáme 30. Tak, co dalšího, aby jsme věděli. Nyní se musíme naučit používat pomůcky. Tak, máme tady šipku, černou šipku. Černá šipka slouží k tomu, aby mohla kliknout na symboly, které si vytvoříme, nebo symboly, které jsou vytvořené v balíčku. A dá se s nima posouvat, jo? S tou bílou to neuděláte, s ní nedají se posouvat symboly. Takže tu nebudete používat vůbec. Pak je tady Free Transform Tool. Ten slouží k tomu, aby se se symbolem dalo všelijak manipulovat, doširoka přetahovat a otáčet s ním. Pak je tu Transform Tool, to opravdu nevím, co to je, to jsem nikdy neskoušel. Pak tu máme klasickou čaru. To nás nezajímá. Pak je tu lasso. K čemu to je dobré? Lasso je k tomu dobré, vlastně když si něco namalujem a tady prostě chceme jenom určitou část si označit, tak si prostě označíme, jo. Tak. A teď díky té černé šipce to z toho vytáhneme. Vykrojili jsme si to. Tak, pryč s tím. Co dál? Takže nás teď zajímá Pen Tool. Pen Tool je... To jsem nějak taky nepochopil, k čemu je to dobré. To bych nepoužíval. A nebo když chcete, já nevím, nějakou vychytávku s tím, tak můžete. Pak tu máme Text Tool. Text Tool, když chceme psát textem jako z Matesu, tak si tady v té volbě, tady dole, jo, si vybereme, on tam je, bývá jinak obyčejně Arial, jo, ale my si dáme Impact, takže dáme si Impact a napíšeme si Rudě Madness Combat 11. Dobrá, 11. A je to tu. Madness Combat 11. Ale to my dělat nebudeme. Pokud chceme ten text nějak vylepšit, máme dole filtry. Klikneme si na filtry a dáme si plusko. Tady si můžeme vybrat. Buď tam chceme stín. Vidíte, je tam stín. Dá se to tady všelijak nastavit, jo, do široka. Můžete si to zamknout nebo odemknout a dá se to takhle používat, jo, všelijak, jo. Můžete si to nastavit, to rozmazávání, nebo sílu toho stínu, nebo kvalitu. Kvalitu bych vždycky nechal na low. Pak tu máte úhel. A pak tu máte oddálení, vzdálenost od toho textu. Dobrá, tady už je potom knockout, když nechcete, aby tam šlo vidět ta původní barva. A nebo tu máme jiný, tady jakože stín se vmísí přímo na ten text. A nebo skryje ten text a bude tam jenom ten stín. My si dáme minus, dáme si další. Ten nejvíce používám, to je glow. Glow vlastně si můžeme tady nastavit tmavší barvu než rudá. Tady si nastavíme sílu a ne ten text vypadá výrazněji. Už se dá i pěkně přečíst. Můžeme si to všelijak přetentovat.
Mně to vypadalo zajímavěc. Dál si Knockout nebo Inner Glow. Ale to, můžeme tam dát jako těch efektů daleko víc, jo, dáme si třeba ten Shadow. Jo. Můžeme si tam dát Blur, rozmazat si to. Tak, když chcete docílit nějakého pěkného efektu tady, teď si ukážeme, jo, velice důležitý efekt, který by vám mohl pomoci v animaci, aby to vypadalo pěkněji. Tak my si vlastně klikneme tady na tu tečku s tím textem, jo. Tady jsou vlastně, můžeme si udělat i víc těch vrstev, jo. A když si všimnete, tak je jedna tady černá. A ta černá znázorňuje, že tam něco je. Když si na to klikneme, tak se nám označí ta určitá věc, která pod tím je. Může tam být daleko víc věcí. Záleží, co tam dáte, že? Ale lepší je, že když animujete, tak animujte opravdu jednu věc pod jednou vrstvou. Tak, my si to třeba dáme navrch, dá se s tím všelijak manipulovat, dá se to smazat. Jo, CTRL-Z, to vracíte zpátky. Tak, a teď k tomu efektu. My si můžeme dát pravým tlačítkem vytvořit Motion Tween. Máme vytvořený Motion Tween, natáhneme si to na 15. fram, to jsou snímky, nevidíte ty čísla, to jsou snímky a tady jsou vrstvy. Což znamená, že kolik snímků uděláte v určitém té vrstvě, tak potom to už musíte zase natáhnout, jo, aby to prostě sedělo, že? Já vám to potom ukážu. Teďko zpátky k tomu efektu. Takže dáme si Insert Keyframe. Dobrá. Teď se nám udělala takováhle šipka. Co to znamená? To znamená to, že když tady to udělám třeba, aby to nešlo vidět, nebo tam bude nějaký efekt. Počkejte, záleží, v čem to máme. Efekty se nedají aplikovat na grafické symboly, což ten Twin způsobil. Takže my si musíme z grafického dát Movie Clip. A na Movie Clip můžeme aplikovat filtr. Takže musíme i tady, jo, přepnout na, z grafického na Movie Clip. Proč? Protože kdyby jsem tady nechal na Movie Clip a dal bych tam efekt, tak zde by se neudělal. A ne, nebyla by tam žádná animace. Tak, tady máme kolor a zde si můžeme vybrat, jestli to chceme, aby to změnilo barvu, jo, nebo jestli to má se objevit, nebo světlost, a nebo jakoukoliv barvu tady, jo. Když si dáme třeba ten tint, tak si to třeba nastavíme, jo, třeba na zelenou. A teď, když si to budu posouvat, ty snímky, tak dívejte se, jak to mění barvu. Jo, a to je vlastně ten twin, že vlastně z tohoto to přejde na tento a teď záleží na vás, jak dlouho to chcete, aby to trvalo. Třeba 60 snímků to bude trvat, jo, a tady vidíte, jak dlouho to trvá. Tady máme trvání 2 vteřiny, takže když to pustíme, tak se to takhle přebarví. My si dáme červenou zpátky, my si dáme alfu, dáme si nulu, dáme si filtry, teď si dáme blur, odemkneme si to. Tady nedáme, nebo jo, ne, tady nemáme nic. Tady dám třeba stovku. Teď si to třeba, když si podržím shift a dám šipku doleva, třeba dvakrát, jo, v tímhle měřítku, tak musím mi vlastně ten efekt dělat. Takhle se mi zrozmazává a pak se zostří. Jako vypadá to pěkně, když nechceme třeba bílé pozadí, tak si dáme tady background, musíte si kliknout mimo, jako mimo ten symbol, aby se vám to ukázalo, protože když máte kliknutý na symbol, tak tady to nemáte, jo. Vy musíte si odkliknout a teď vlastně tady jsou zase ty specifikace toho dokumentu, ve kterém animujete. Background, teď si vlastně dám tak, jo, kliknu si na to, jo? A teď si vyberu černou. Teď si máčku Enter, protože tak se přehrávají videa v editoru, ale když je chceme potom přehrát, tak vám to taky potom ukážu, jo? Tak, teď si dám takhle a objeví se mi takhle text. Tak, a když chceme, aby to bylo pěknější, tak si dáme ten glow efekt,
Dáme si to takhle. Zamkneme, jo. Zesílíme to. To vůbec nejde vidět. Je to možné? Je to možný? A jo, trošku tady vidět. Jo, teď si dám, já nevím, co tady ještě. To nic. No teda, to je fakt úžasný graficky, jako fakt úplně k posrání. Dobrá, tak, teď si dám bílej. Asi pravdu, no to stejně se vsere úplně do všeckého. Nevadí. Tak, moment. Ještě to zvýrazníme. Jo, třeba takhle, jo. Tak si dám enter. A udělal jsem takovou animace. Pokud tedy chceme, aby ten twin, jo, takzvaně twin, jo, říká se tomu twin, když je to takhle modré, tak. Když chceme, aby to bylo jakože třeba výraznější, jo, že by to, že se ten efekt jako natáhne, jako bude hezčí, jo, jako ten cyklus, je třeba, že se rychle ukáže nebo pomalej, tak my vlastně tady máme, když si kliknu na tohle, tady v nastavení, máme možnosti, jak ten twin ovládat, jo, jestli se to má otáčet, jo, během toho, když si dáme, jo, otáčení, tak si můžeme vybrat na jakou stranu, jo, a teď kolikrát se to má otočit, třeba třikrát, jo. Odkliknu a teď se podívejme, jo. Točilo se to, ne? Dobrá, teď zpátky. Teď si dáme třeba toto. Dobrá, teď, jo, si dáme toto znova. To si vypneme. A teď tady je to vlastně ta rychlost, jak jsem říkal. Rychlost toho zobrazení, toho textu, jo. Když si třeba nastavíme 100. Jako to se dá použít i normálně nejenom s textem, ale dá se to používat i při symbolech, třeba při otvírání dveří nebo nějakých prostě detailů v pozadí a tak, prostě, že nemusíte animovat do detailů, ale že prostě můžete použít ten twin. Odlehčí vám to spoustu práce. Teď si dám tu 100, podíváme se, jak to vypadá. Teď to bylo takový plynulejší zobrazení, jo. A teď si dá si na -100. Teď by to mělo být úplně jiné. Se to zobrazí. Tak, takže, jo. Tady jsme si vlastně nastavili. My to necháme na té -100, jo. Může to tady být, jo. A teď si to třeba prodloužíme, aby ten text byl zobrazovaný třeba dalších 60 snímků, jo. Další keyframe. A teď si dáme dalších 60, takže 180, jo. Tak a teď nám to třeba zmizí. Teď tam třeba dáme blur. Třeba z téhle strany dáme 100. Ne, odemknu si to. Ať je to jenom z jedné strany. Tak a dáme si color, alfu, nulu. Tak jak jsem vám to ukázal z začátku. Tak my si tady nastavíme třeba -100. A hned je to takové pěknější. Tady bych dal tu 100. A teď vlastně, když si chceme přehrát jakože ten text, ne jako v editoru, tak my si dáme Control a dáme si Test Movie, jo? Test Movie. Takže klikneme na to, teď se nám to ukáže v takovém okýnku. Jo, to je jako finální výsledek. Tak, teď jsem vám ukázal, jak to funguje jako text. Co se s ním dá jakože dělat. Teď jdeme dál. Teď tady máme kolečko, ovál, jo. Můžeme si všeli jak tvarovat, jo. Můžeme si vymyslet, jako namalovat s tím, co chcem. Stejně možností tam stejně není, takže to vybažeme. Pak je tady čtverec. Nebo obdélník, nebo jak to chcete pojmout. Záleží, co s tím vytvarujete. A jak je to taková dole šipečka? Ne, to nás nezajímá. Piča. Co to vyvolává? No nic. Prostě používám CS-ko, tak už nevím. CS6, no používám. Nepoužívám Flash 8 už. Ale já dělám tutoriál speciálně pro vás, jenom pro Flash 8. Protože Flash 8 je lépe dostupná než CS-ko.
Jako ne Counter-Strike, ale CS-ko. Dobrá. Teď mám tady tušku, no, tak s tou si můžete namalovat. Ale mějte na paměti, že cokoliv namalujete, tak musí ta čára být propojena. Takže když vlastně namaluju takhle, anebo to je dopojené, vezmu kyblík, ze začátku jako máte nastavený tohle, tak to nevybarvíte. Když vám chybí tenhle kousek, tak to nevybarvíte. Když vezmete tady toto, magnet, přitáhnete k tomu, tak vlastně už to máte celé a už to vybarvíte. Nebo když se stane, jo, že tam bude nějaká škvírka, tak tady je ta nastavení u toho kyblíku s barvou, který si můžete tady jako libovolně vybrat barvu, jako chcete, nebo takovou duhovou, to je jedno. No, nebo jakou chcete, třeba tady, jo, přímo si vyladit podle sebe. A nebo si ji můžete vyladit tady. Jo, a teď vlastně, když vám to nejde vybarvit, tak si vlastně dáte tady to kolečko a vyberete si stupeň, jo, díry. A už se vám to vybarví. Jako může se stát, jo, že se vám to někdy jako nevybarví, jo, protože některé ty díry se může stát, že budete mít moc veliký, jo, třeba tady, tak to už prostě nepůjde. Jako může se stát jako umalování, jo, že prostě, že malujete něco, úplně to propracujete, jo, a teď prostě, jo, nevím, jako pičovinu, nevím, co to je, nevím, kurva, ale to je fuk. A teď prostě nejde to běžně vybarvit, že? Jo, tak prostě tam někde v tým spáruje prostě nedotáhnutá čára, že? To ještě můžete vidět jakože, když to máte tady tu vrstvu, tak tady máte to oko, jo. To oko vlastně slouží k tomu, abyste to viděli, neviděli. Při animování je to dobré. Když třeba nechcete vidět hlavu a chcete jenom pohybovat tělem, tak si dáte jenom to, tak to oko u té hlavy a můžete animovat s tělem. Nebo zamknout to, aniž byste s tím nějak manipulovali, jo, a můžete pracovat s druhýma vrstvama. A nebo možnost třetí, to jak jsem teď chtěl ukázat, jako, že se může stát, že vám třeba jako ujede tuška, jo, vy prostě teď grafikujete úplně něco extrémního a teď zjistíte, kurva, to nejde vybarvit, jak je to možné. No, takže, my si máme tohle. Teď je zrovna tady zasraná zelená, nechápu, proč je tady zasraná zelená, do piče. To je jedno. Ale my si můžeme změnit. Tady vlastně stačí dvakrát kliknout na ten lísteček. A tady je outline color, jo. Teď si vlastně kliknete na tu zelenou a teď si vyberete něco jiného, tady modrou. OK, to už jde vidět. Tak a tady si už můžete všimnout, když si dáte jako zoom 800, si ještě povíme, na co to je. To je taky důležité při kreslení a tak. Je vlastně, když třeba, jo, sledujete, na to kliknete, tak se může stát, jo, že prostě třeba tady, jo, to je dopojený, to se mi jako povedlo, nechápu, proč jsem takovou sračku, je jedno. Ale že prostě se může stát, že když prostě něco nakreslíte v menším, tak se vám to bude zdát jako spojené, ale ve skutečnosti to propojené nebude, nebude to moc tady vybarvit. Můžete si pomoct tou možností, že si dáte tady toto, jo. Se vám to splní, poplňuje, jo. Ale někdy se může stát, že když to vlastně máte nastavené na tohle, takže některé ty škvírky nebudou vybarvené, no. To je právě ta nevýhoda. Takže my si to dáme pryč. Tak, co jsem chtěl dál? Chtěl jsem štětec. Štětec vlastně funguje tak, že si prostě tady vyberete tloušťku, barvu, no jasný, barvu, tloušťku, jo, a teď prostě namalujete, jo, třeba hlavu. Jo. Úplně jedno co. Prostě si s tím šel, jak pohrajete, jo. No a tady vlastně ten štětec. A teď si můžeme vlastně nastavit ještě další možnost, aby to nebylo takový. Tak si můžeme nastavit tady jako vyhlazování, jo, při malování. Takže my si musíme nastavit z 50 na třeba 0. A bude to tak, jak to prostě malujete normálně, jo. Prostě uvidíte tu hruzu, jo. Co z toho jako ve skutečnosti vyjde.
A nebo si dáte stovku a to se vám bude snažit pomáhat, jo, a to je někdy ta pomoc jako nestojí za to, jo, že prostě to je takové vyhlazenější, ale není to nic moc, jak vidíte, prostě není to moc dobré. Já doporučuji 75, jo. To je taková ta, no, taky to není moc dobré. No, ta 50 je úplně nejkrásnější, prostě. No, takže bych to nechal na té 50. Nemusíte měnit. Někomu vyhovuje jiná jako to. A někomu to vyhovuje taky ještě jinak. Tady si můžete vybrat tvary, jo. Vlastně můžete třeba jako kostičku. Nebo takhle oválově, jo. Nebo takhle. Nebo takhle. Je úplně jedno, jo. Prostě klasický kruh je kruh, že? Tam bude v základu nastavené. A to už je na vás, jestli si vyberete jiný tvar, jo, toho malování. Pak je tady inkoustové vybarvování. Inkoustové vybarvování funguje tak, že vlastně když namalujete něco, jo, třeba takhle, jo, třeba kolečko, jo, vybarvíte ho zeleně, tak máte ten inkoust. Ten funguje tak, že prostě je taky barva tušky, jo, je černá, tady dole si můžete vybrat tloušťku. To ještě vám potom té tušky ukážu. Tloušťku, jo, a teď si kliknete na ten roh, jenom prostě na ten kraj, tak kraj, jo, a teď se nám to celý vyplní. Můžeme na to kliknout a můžeme si poměnit třeba tloušťku třeba na 11, jo, na 3. To samé platí i pro tušku, taky můžete tady nastavovat, jo, jedničku nebo trojku. Klasicky je jednička, hlavně pro střelbu, že vlastně jak ty zbraně střílí, jo, takže to si tam dělají ty čary, že bílé, a to je tam ta jednička nastavená. Jako nejlepší volba. Teď tu máme jako možnosti, jo, malování, můžeme jako malovat jako vlasový, jakože, že to je jako nitka, jak nic. Pak je tu ten klasický, ten solid. Pak tu máme čarkovaně. Pak tu máme tečkovaně. Pak tu máme takhle, nesmyslově. Pak tu máme takhle, tečkovaně také. Pak tu máme takhle, jo. Když chcete třeba to vylepšit, jo, třeba se to ten, jo, a chcete třeba vytvořit elektřinu, aby to vypadalo úplně epicky, no, tak highlighting je asi těžko, jo, prostě to vypadá takhle divně, tak si můžete vlastně vzít solid, dáte si custom, tady si dáte, jo, dáte si rugged, jo, teď tam dáte simple, a dáte divoký a dáte medium. Jo, je to tak rugged, no. Solid. No, necháme to na solid. Wild. Nebo short, no, to je, no, short. Tak a teď vlastně, když jsme třeba nějakou pěknou elektřinu, aby to udělalo, jo, třeba efekt. Si to může potom nastavit podle sebe. Jo, dá se, no, se to pořád modifikuje, jo, to co namalujete, to se všelijak jak přetentovává. Můžete si to nastavit podle sebe. Jo, tady se fakt dá jako nastavit skoro všechno. Tak, máme pryč. Teď jsme si představili teda tu tušku, kterou jsem přeskočil. Pak je tu prostě na vyplňování, co jsem vám taky ukázal, jo, že prostě tady tato funkce jako je dobrá, ale prostě nikdy se stane, že když kreslíte třeba něco detailně, že to zaplní, nezaplní jako celé, no, že tam budou prostě škvírky. Pak tu máte, jo, na barvu, jako že je to prostě zebere tu barvu, kterou potřebujete, a nebo se to dá taky získat ještě jiným způsobem, že vlastně když si něco namalujete a máte třeba, jo, červenou, jo, a chcete získat tu zelenou, tak nemusíte používat tady toto, ale můžete použít, kliknout sem a teď si vezmete tak, a ne, on tady z displeje, jo, to je jedno kde, třeba to tu černou, jo,
Třeba tady ta modrá se mi strašně líbí. A mám tu modrou. Vidíte? Jo, teď si vlastně tady šup. Líbí se mi třeba ta šedá, asi šedou. Prostě tady toto je přímo jako pro editor určené, ale když chcete jako celodisplejově, tak si vezmete potřeba tady ten text, se vám líbí. Fialová, tak si já ten fialovou. Tak, to je tak jako ze základu všechno, ještě možná tady toto, jo, to prostě mažete to, co namalujete. A nebo to prostě takhle černou myší takhle označíte a mačkete delete, jo, delete na klávesnici. A nebo to označíte pravým tlačítkem a dáte to smazat. Tak, teď si představíme důležitou věc, symbol. Symbol je vlastně to, co namalujete a uzamknete. Už se s tím nadále, jako dá se s tím dále manipulovat, ale už nemůžete jako během animace s tím jako manipulovat, že byste to nějak poškodili. Takže když si třeba namalujete hlavu, jo, to úplně seru, jo, taková rychlovka. No, teď mi to, jo, šlo to vybarvit, super, tak jo, no jasný, super, úžasný. Tak, teď si dáme, odklikneme si to. Mám tady background, jo, dáme si tady barvičku bílou, aby to mohli vidět. Teď si to vlastně označím. Máčku pravým tlačítkem a teď si dám convert to symbol. Jo. Symbol si samozřejmě pojmenu jako hlava. Jo. Teď se mi ukáže tady, i ten starý twin, jo. Můžete dále ten taky smazat. Pak máte tady tu hlavu. Jo. Teď tu hlavu máte tady a můžete s ní všelijak jako pracovat, jako animovat. Jo. Buď to chcete mít zamknuté, jo, aby to prostě snímalo, nebo odemknuté. Lepší při animování je to mít odemknuté. Tak, teď vlastně můžete s tím všelijak jako pohybovat, aniž byste s tím něco udělali. Ale když to dvakrát rozklikneme, tak vlastně tady už můžeme všelijak to jako doupravit, jo. Jako třeba tomu domalovat klobouk. A knír. Tak. A můžete s tím dál pracovat. To je úplně jedno. Jak si to nastavíte, jo? Když se vám to omylem smaže, jo? Prostě delete a je to pryč a myslíte si, ježišmar, jak to získám zpátky? Tak. Je to tady v knihovně, jo? Prostě když máte to v symbolu, tak se to objeví do knihovny a z knihovny to potom levým tlačítkem přetáhnete zpátky na display. Tady se nám ukazuje velikost v tečkách, jo? Prostě jak je to veliký, šup a je to zpátky. Můžete si jich dát jako několik, jo? Ale jak říkám, prostě jedna věc bohatě stačí, jo? Na jednu vrstvu, kterou máte zde, jo? Tady máte vrstvu 1, 2, 3, 4, 5. Jo, můžete si jich jako nastavit, kolik chcete, třeba i 20 a i 1000, jo, to úplně jedno. To s tím jako nesouvisí, jo, že si to dáte do jedničky, do dvojky. To si už musíte třeba popsat, jo, a rozkliknutím třeba, jo. Takže, momentálně si tu hlavu vymažeme deletem. Tak, a teď vlastně přicházíme k hlavní animaci. Co nás musí zajímat, jo? Hlavně to rozvrstvení. Takže vlastně vezmeme si základní balíček 6,5, anebo si tady vezmeme od mě a od Johnnyho free balíček. Ten vám přibalím k videu, v popisku budete mít ke stažení, jo? Mám tam něco zkresleného, něco naanimovaného, nějaké ty stříky, jako když do někoho střelíte nebo seknete, jo? Tak to může udělat takový efekt, jo? Je to prostě použitelný zdarma jako. Jediná podmínka je, že musíte prostě uvíst nás prostě v poděkování, jo. Mně a Johnnyho Pixela, jo. Takže vlastně, když použijete tady toto, tak jenom mě. Ale když použijete tady ty zbraně, jo. Tak Johnnyho Pixela, jo. A když obě dvě, tak musíte nás oba. Nebo byste vlastně nás urazili, jo. Kdyby se to jako objevilo a teďkom prostě žádný kredit, jo, od nás, jako kdybyste to ukradli, jo, nebo ukradla. Tak bych to samozřejmě řešil, protože to rozhodně nechci, jo.
aby si někdo přivlastňoval cizí práci. Tak, teď si vlastně klikneme na ten druhý snímek, tady si vybereme agenta, pravým tlačítkem si ho skopírujeme, to tělo, dáme si tady na vrchu, jo, dáme si ten náš a dáme si to do třetího, jo. Teď si dáme vložit a máme tu tělo. To si zamkneme, dáme si další, jo, tady nad to. A zde si dáme hlavu, jo, tady ne, dáme si tu moji lepší verzi, jo, tady to nemám spojené, ale to se dá spojit. Dáme skopírovat, tady dáme vložit, paste, přetáhneme sem. A když nechceme, jo, aby to prostě bylo mimo, jo, prostě aby to bylo během animování, můžete se překliknout, ale teď posunete s tímhle, je to nepříjemný. Tak můžete vlastně buď skopírovat pravým tlačítkem potom a zase do symbolu, anebo skopírovat a zmáčknout Ctrl G. Co to je Ctrl G? Ctrl G zhromažďuje do takzvaného groupu všechno, co vlastně označíte. Ten group není modifikovatelný potom už během animace, takže když do něho jako něco namalujete, tak už třeba ten druhý nebo třetí snímek už, když ho modifikujeme, tak už prostě ten druhý, třetí snímek už prostě bude v tém, kterým jste ho jasně animovali, jo. Teď si to můžeme k ní předvíst, jo. Je to v grupu. Tady, no, to nevím, jestli to. Jo, třeba mu namaluju tato, třeba. Vybarvím. Tak. Teď vlastně s tím budu chvilku pohybovat. A teď vlastně vidíte, jo, je to v tým grupu. Když si to rozkliknu, to asi smažu, kliknu na to, dám mášku delete. Tak teď vlastně zjistím, že v těch ostatních to tam prostě je a v tým jediným to není. Ten grup je vlastně o tým, že zhromažďuje ty symboly, ale prostě už to není modifikovatelné. Takže smažeme snímky a smažeme tu hrůzu z té hlavy. Co jsem tam dal. Tak. Teď to si taky zamkneme. Vezmeme si ruku. Ruce jsem taky trošku postínoval, aby to vypadalo líp. To si dáme nad hlavu. Dáme si buď CTRL-V nebo pravým tlačítkem a paste. Jo. Takže CTRL-V. Jo, a teď si tu ruku dám sem. Zase jsem se překlik. Teď si vezmu třeba nohy, skopíruju obě dvě, mášku CTRL-C, anebo pravým tlačítkem copy, jo, to je jedno. A teď si vlastně to dám, jak mám to tělo, tak pod to tělo, jo, pod tu vrstvu. Protože jsem, kdybyste to měli jakože jinak poskládané, tak se může stát, že vlastně když mám tu hlavu a dám to třeba pod to a budete mít to tělo, tak vlastně to tělo bude nad tím a ta hlava bude pod ním. Takže když to vním zpátky, tak je to zase tak. A nebo ruku, aby byla schovaná. Jo. Teď dáme tady 17 a dáme si taky ruku, jo, tady tu zadní ruku. Jo, teď si to vložíme CTRL-V a máme jako postavičku hotovou, jo, se skládanou. To není vše, musíme ji rozpohybovat. A že co je nejdřív důležité? Nejdřív je důležité, my, aby ta postava měla určitý postoj, jo? Že prostě aby vypadala úplně nejlíp. Takže my si vlastně dáme pravým tlačítkem a dáme si Free Transform. Jo? Ten se dá tady vyvolat taky, díky tady tomu. Jo? Teď se nám udělají takový tečky. Jo? To slouží k tomu, že vlastně když cokoliv namalujete, dáte to do symbolu, anebo cokoliv namalujete a budete to mít v tímhle, tak si to můžete modifikovat jako třeba do šikma, nebo to rozšířit, nebo do výšky natáhnout, a nebo otočit. Otočení se vám ukáže tahle ikonka, jo, takhle, prostě ta zkroucená šipka. A to, když podržíte, musíte držet levé tlačítko myši. A teď vlastně s tím, čím dál prostě jste od toho symbolu a s tím otáčíte do stran, tím je to prostě dokonalejší, jo, prostě. To otočení. Je to hrozně důležité, jo, to pomalejší, protože pak v některých animacích vyžaduje, aby to bylo prostě plynulejší, takže je zapotřebí fakt si s tím dát trošku práci. Pak tu máme uprostředka tečku bílou. K čemu to asi je?
No, je to k temu, je vlastně, když si tu bílou tečku dám třeba tady dolů, tak od tohoto bodu se to bude otáčet. Takže když dám třeba tady tu šipku, tak se to otáčí kolem tého, kde je ten zabodnutý ten bod toho symbolu. Ctrl Z to dám zpátky, my si to trošku nakloníme. Tak, teď to zamknu. Máme hlavu, odemknu si hlavu, to si posunu k tělu. Trošku si popravím nožičky. Asi je takhle. Tak, teď si odemknu ruku, dám si ji tak. Teď si odemknu tu zadní ruku, dám si ji tak. Kdybyste se s tím nedokázali vyznat, tak si to třeba popište, jo? Takže můžeme si to popsat. Třeba ruka vpřed, hlava, tělo, nohy a poslední ruka vzad. Tak, když chcete to mít trošku rozstříděný, jo, aby prostě se v tom dalo vyznat, jo, že tady je strašně moc těch vrstev, jo, a nemůžete se v tom vyznat, tak si uděláme takzvaně složku. Tu složku vytvoříme si tady. Složku si pojmenujeme třeba agent 1. Agenta 1. Odmáčkneme a už je tam ten text. Jo, a v té složce nic není. Vy to tam musíte popřetahovat, takže v levým přetáhnete do toho, on to tak stmavne. Šup, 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 šup. Tak, teď se může stát, jo, že se vám to trošku pomíchá. Ale to nevadí, protože my to máme popsané, takže si to můžeme zase popravit. Hlava, tělo, nohy. Tak. A toto nás třeba nezajímá, to tam nemusí být. To se dá jako pravým tlačítkem. A dáte to, delete layer, jo, jako ta vrstva, jo. Smažete si tu vrstvu. Jo. Teď hlavně důležité je, aby byla tady ta vrchní vrstva. Tu si pojmenujeme kamera. Kamera, jo. Kamera je důležitá hlavně od toho, aby snímala určitou pozici v tom animáku vašem, jo. Takže dáme si tady ten balíček. Tady ten balíček tu kameru obsahuje. Já ho tam dám do popisku videa, abyste ho mohli používat. Takže kliknete. Kopírujeme Ctrl C, anebo vlastně použijete pravým tlačítkem a dáte kopii, jo. Dáte si sem a teď vložíte Ctrl V. Tak. Teď vlastně, pokud to má tvar kulatý, tak vlastně to je správné zobrazení té animace. Když ho budete mít takhle do široka, tak to je špatné zobrazení té animace. Takže když to zmenšujete, tak si sledujte, ať to má kulatý tvar. Jo. Třeba teď už to má šišatý, jo. Takže teď už je to špatně. Teď už je to v pořádku. Teď trošku dáme tak. Jo. Tak. Dáme si to do téhle pozy. Si zamkneme. Teď úplně dolů si dáme pozadí. Pozadí a to si můžeme vybrat už v té 6,5. Jo. Já to možná... Jo, to je ten základní. Co jsou v ty scény v té animaci, jo? Takže si třeba vezmu tuto scénu, skopíruji si Ctrl C a vložím si ji tam. Tu si potáhnu. Tak. A je to. Zamkneme. Hlavně zamknout, jo? Protože kdybychom to měli odemčené, tak s tím můžeme manipulovat, což je nepříjemné. Takže si to zamkneme a pozadí, když si odklikneme do strany, tak si background nastavíme na černou. Teď, co je důležité při animování? Aby kamera nešla vidět, ale musíme vědět, kde zobrazuje. Takže my si dáme toto, dáme si outline a teď vidíme jenom to, prostě ty hrany, které jako ta kamera bude zobrazovat, jo? Prostě to okno té animace. Teď. Důležité při animování je, abyste měli nastavený zoom, to je vlastně lupa, tady toto, a tady si nastavíte 800. Pokud nemáte monitor s rozlišením 2K a máte nižší, tak si to můžete nastavit na 600, anebo na 400, a nebo je to takové, jak to mám já, jo.
protože já to mám na 2000 rozlišení. Tak, teď si odemkneme tělo a všecko si skryjeme. Všecky ty zbytky jo, si skryjeme, máme tělo. Teď, aby jsme mohli animovat, aby se to třeba neškubalo, netrhalo, tak si máčkneme pravé tlačítko myši a tady máme snapping. Ten nám znepříjemňuje animaci. To neumím ani vyslovit, to je úplně v prdeli. No, prostě je to nepříjemné, prostě, aby vám to prostě během animace házelo nějaké čary nesmyslné, jo, a pak vám ta animace jo, byla taková zaškubanější. Ale my už chceme plynulou, takže my si to vypneme. Tak, kdybychom to měli zapnuté, vám to ukážu, co se stane. Co se stane? Vlastně já když s tím takhle pohybuju, jo, teď mi to nic nevyvolává, ale to vyvolává, když jsou další symboly. A já vám to potom ještě ukážu. Teď si to vypnu. Tak, a jdeme přímo na to animování, jo. Klikneme si. A teď. Máčkneme si F6. F6 je vlastně druhý snímek. Teď sledujte vrch jako té animace, jo, na to si nevšimněte, na to se vyserem. Teď všimněte ten vrch, jo, co to udělá, když máčknu F6. Skočí to na další snímek tady nahoře, takže už jsou tu dva snímky, jo. Teď s tím pohybnu. A můžu máčknout dalších F6 a pohybnu. Dalších F6 a udělám tak. Tak. Já dělám to tak dlouho, až jsem s tím spokojený a pak zpomalím co nejvíc to tělo. Prostě dokončím pohyb. To dělám vždycky u každého jo, pohybu, té animaci. Teď si to Enter můžu přehrát, jo, co mi to udělá. Udělat tohle. A nebo když si nejsme jistí, tak si to smažu. Tak. Můžeme animovat pomocí této pomůcky Onion Skin. Onion Skin je dobrá věc, protože nám ukazuje, jak vypadá, v jakém, jak bych to řekl, prostě můžeme vidět ten poslední snímek, jo, co jsme udělali. Takže dáme F6, pohybnu s tím a teď vlastně vidím, jo, kde byl naposledy ten snímek. To se v animaci neukáže, to prostě je jenom pro vás, jenom pro vaše oči. To je taková pomocná pomůcka, jo. Můžete si nastavit, kolik chcete, třeba i 4, jo. Ale prostě nejlepší fakt jsou jenom prostě ty dvě. Jo, a tak vlastně poznáte, jak máte tu tělo pohybovat, jestli do vrchu nebo dolů. Vždycky animuju takhle prostě, jak kdyby vlnivě, no. Prostě snažím se chvilku animovat do vrchu a pak jdu dolů. Ale fakt udělám to více jak prostě pár snímků a prostě pak zdrobnile ukončím pohyb. Máš kus Enter a můžete vidět, co to udělá. O, nám to udělalo. Vjung! Vjung! Jo a teď vlastně, když si to dáme do prostě, teď si můžeme všimnout, že nám to ukazuje i před ty snímky. Takže my máme vlastně tady takovou závorku a tady je taková tečka. To když si levým tlačítkem podržíme, tak ho můžeme roztáhnout na kolik chceme, jo. Tady vidíme až úplně ten do konce. Ale my si to můžeme dát k tému, tím pádem vidíme jenom ty snímky zatím. To nám zobrazuje tady. Jo, my si dáme jenom ty za ním, jo. Pjung. Nic, teď si to naanimujeme normálně, jak to animuju já, jak to animuju já. Já to ještě dokonce rotuju, to tělo. Což je docela složitý, ale já vám to kýdě ukážu, jo, máčku F6, trošku s tím hybnu, tak to posunu F6, hybnu, F6, hybnu, úplně tak jenom z lehučka, no, teď jsem to natáhl, jo, prostě to natáčím, jak kdyby tam, pomaličku, a teďkom, jak dokončí kroky, tak už zase táhám to tam, na tu stranu. A prostě jenom tak zlehka. Jenom jak uvidím, že to fakt jenom něco udělá, prostě se to rozsvítí bíle, tak to bohatě stačí. Takový lehký kliknutí, jo. A teď dokončí pohyb. A je to docela dost těžký. Není to žádná sranda.
Dokonču pohyb, jo. No, tak. Tak. Teď vlastně máme tady toto, jo. To si zamkneme. Máme tělo naanimované, jo, kousek. Teď si odemkneme hlavu, jo, odemkneme a ještě zobrazíme. To si přitáhneme k tělu, jo. A teď vlastně tu nemusíme nijak rotovat, jak jsem to teď dělal, jo. To nemusíte ani rotovat, jak jsem to dělal, to stačí jenom prostě takhle vlnivě, jo, to tělo. A nebo normálně posunete, to je jedno, prostě rozhodně si vypracujte vlastní styl animace, je to prostě fajn, když prostě člověk vidí, že ten člověk umí animovat i jinak než já, jo. Nebo jak prostě někdo jiný je. Jo, můžete si to tak dát. A teď vlastně animujete tak, aby prostě to stíhalo s tím tělem, aby to splínalo. Splývalo, aby to prostě nebylo trhané, jo. Takže teď to tělo jde nahoru, to si můžete dát kameru jako kolečkem myši, jo. Si můžete v tím editoru jako pohybovat nahoru dolů. A teď sledujete hlavně tělo, jo. Teď vidíte, že šlo nahoru, takže to posunete nahoru, teď tu hlavu a zas. A sledujete tělo. Jo, a teď posouváte dolů. Teď zas nahoru. A teď zas dolů. Musíte sledovat rychlost toho těla. Jsem dělal snímky navíc, ale to nevadí, to se dá vždycky ovlivnit. Teď si dám Enter. Jo, jak to vypadá. To si zamknem a teď si dáme ruku. Odemkneme si ruku, zobrazíme si ji, dáme si ji sem a teď animujeme, jak podle toho, jak tělo prostě jde. Nebo si ji můžeme naanimovat trošku jinak. Nemusí splývat z rychlosti těla, ale že může být unikátně jinak naanimovaná, jo. A vždycky, aby se držela v tímhle bodu, když prostě tím středovým. Buď tady jako na útok, jo, ale nebo tady uprostřed, jo, prostě po boku těla. Si zamknem. Teď dáme druhou ruku. Si dám sem. A teď taky pohybuju do vrchu. A teď půjdu taky dolů. Z do vrchu. A teď zase pomalu taky dolů. Teď do vrchu. Tak. Jo. Teď si to zamknu a teď jdeme na ty nejzáludnější věc, která se nejhůře animuje. Nohy. Každý animátor s tím má problémy. Ještě dodnes. Když se podíváte na nohy originálního tvůrce Crinkles, jo, tak uvidíte, že ten člověk to taky ještě neumí animovat. Animuje to déle než já a neumí to. Podívejte se na ty nohy. Stojí to za to. Hlavně v romp.fla. Na to se podívejte, to je legrace. Tak, co s tím? Rozhodně si dáme vyšší zoom, jo? Dáme si z 800, si dáme na 2000. Buď 2000, anebo si dáme na 1500. Jo, já to nechám na 1500. A teď, ačku je v 6 a musím sledovat, kde to tělo, že? Takže teď si vlastně zvednu nohu. A tady to nechám být, protože to splývá pěkně s tělem, jo. Můžeme se podívat, jo, aby to bylo prostě pod tím tělem pěkně, aby to nebylo pod, jako přímo, aby šlo vidět celá ta noha, ale aby to prostě pěkně splývalo. Aby to bylo v tím tělu, ta noha, ty nohy, obě dvě nohy. Tak máš další F6, teď dám zase nohu, posunu, další F6, posunu nohu, další F6, posunu nohu, další F6. A takhle s tím pohybuju. A teď už je taková kritická meze, kdy už musím zvedat i tu nohu. Jo, protože když máčku tohle, tak už je to mimo tělo, jo, takže posunu tuhle a tuhle si zvednu. Jo, a teď tak. A dám si to tak. Prostě tak, jak kdybych rotoval pořád do kolečka, jo. A teď musím si dát bacha, aby to prostě bylo pěkně pod tím tělem. A ještě, aby tam šel vidět kousky těch noh, jo. To nebylo přímo v tím tělu, jo. Takže dalších F6. Tak, teď aby to mělo trošku pohyb, tak si to označím celé, posunu si to, tak,
Označím, posunu. Tak, označím. Jo, teď si to posunu, tady tu zadní. Tak si to dám. Tak. Tak. A zase zvedám tuhle a zase posouvám. Protože z začátku jsme to neposouvali, protože nebylo potřeba, ale teď už vlastně tady už dochází k tomu, že aby se to celý hýbalo. Jo. Tak. Tak. Tak a posouvám pěkně. Pomalu. Jo, někdo dělá rychle, někdo pomalu. Jo, ale já dělám rychle, že? Jo, prostě udělám kdyby pohyb vzadu nebo vepředu. Pak to posunu, aby to pěkně sedělo a ladilo pod tím tělem. Jo, teď se můžu vlastně podívat, jak to vypadá. Dáme si 800 zoom. Odbarvíme to, jo. Vlastně dáme, odmáčkneme ten outline. A teď se můžeme podívat, jak to bude vypadat. Jo, dáme si test scéne. Jo, vidíte, že prostě ty nohy jako nevypadá to špatně, jo. A pořád je to daleko lepší, než prostě co, to, co vydá člověk normálně v těch jeho animacích, jo, to klikal se. Jako nechci ho odrazovat, ale prostě měl by se to už konečně naučit. Tak, máme základ, jo? Postavička jde, jo? Ale to není náš cíl. Přece máte za něho chození, ne? Prostě je to zabíjení. Jo, takže tady ta postavička si jde jak blbej. Teď si dáme druhou postavičku, jo? A tady třeba, já nevím, prostě... Nevím, třeba agent 2. Ne, další jedničku jsem napsal. Proč? Dáme si dvojku. Teď si tam dám ty vrstvy. Si vytvořím díky tomuhle. 1, 2, 3, 4, 5. Máme 5. Teď si rozvrstvím druhou postavičku. A teď dám třeba zbraň. Jo. Vezmu si tady tělo. Skopíruji Ctrl C. Dáme to do našeho nového symbolu. Jakého projektu. Tak. A tady si dám doprostřed zase tělo. Zase ho natočím pěkně díky tady té funkci. Uzamknu. Dám si tady hlavu. Opravím brýle. Dáme zase do grupu Ctrl G. Tak. Teď tady bude držet nějakou zbraň. Jo, takže ho zatím nechám, že to jakoby drží. Tady si dáme další ruku. Si dáme dolů. Jo. Zamknu, uzamknu. A dáme si nohy. Skopíruji Ctrl C. Jenže nohy nám jaksi nemáme v tým úhlu. Jak je to možné? Jak toho dosáhneme? Protože nějak jsem zapomněl tady přidělat ty nohy z druhého úhlu. Co s tím? No. Je tu jediná možnost. Modifikovat to. Takže my si dáme modify. A dáme si transform. A dáme si flip horizontal. To vlastně nám přetočí na druhou stranu, jo. Prostě nemusíte se bát, jako že by toto nebylo možné. Ale zase bacha, jo, prostě když vezmete tady toto tělo, tak nemůžete ho dát na druhou stranu, protože ty stíny jsou zase jinak, jo. Nebo tady tu hlavu nemůžete dát tam, protože ten stín je zase úplně jinak. Takže zase byste si poničili animaci. Takže poctivě si prostě berte ty úhly tady, ale ty nohy prostě si musíte dát tak, anebo zbraně prostě si musíte přetáčet. Jo. Dobrá, takže my teďkom vlastně vezmeme od Johnnyho nějakou zbraň. Vezmeme si třeba tady toto zbraň. Ctrl C. Vložíme ji k té ruce, jo. Musíme si to odemknout. Jo, tak. Tady si dáme pravým tlačítkem. Jo, teď si to musím dát dopředu. Takže, protože to chceme v jedným, jo, a prostě nějak to máme pod tím, jo. Tak my toho dosáhneme tak, že vlastně tu věc, co chceme mít nad tu věc, dáme pravým tlačítkem, dáme aranžovat a dáme bring to front. Jo, a teď díky tomu vlastně máme tu věc prostě nad a ta je pod tím, ta zbraň. Jo, teď si to nějak natočíme, teď si to tak označíme a dáme si CTRL-G. Protože kdybychom to neměli CTRL-G, tak s tím můžeme všelijak manipulovat
a rozložit tu zbraň, a to bychom nechtěli, je to potom nepříjemné, když se nám to stane v polovině animace. Takže si dáme Ctrl G. Teď si to natočíme trošku takhle a jdeme střílet do hlavy, jo? Takže my si střelíme do hlavy. Všechno poschovávám, odemknu si tělo, jo? Zase si dám ten bod tady. To je nejlepší. Dáme si zoom 800 a jdeme animovat, jo? Takže náčku F6 a teď můžu pokračovat, teď můžu otáčet, jo? Buď otáčíte, nebo prostě jenom posunujete. Že to pohybovat s tím tělem jako na jakýkoliv místo chcete, jo, jestli to bude tak, anebo tak dolů. Ale musíte si s tím dát trochu práci, aby to bylo pěkné. Protože v dnešní době se vyžaduje prostě, když člověk chce animovat tohle, tak aby to bylo fakt pěkné, plynulé a propracované. Někdy je to problém, když člověk začíná, jo, ale tak znám pár lidí, kteří se chytli strašně rychle a jo. Teď udělám jako kdyby zamířil. Jo. Tak a teď ho dám jako kdyby dozadu. Tak. Tak. Tělo máme. Si uzamkneme, dáme si hlavu. Teď si animujeme hlavu, musíme vidět tělo, jo, jak postupuje tělo, jo, tak to musíme animovat podle toho, jo. To je důležité. Stane se i mně, jo, že to není úplně dokonalý a i u mě prostě. Neříkám, že animuju dokonale, to v žádném případě. Jo, tak. Teď si dáme tu zbraň, dáme si ji sem, jo, na ten bod, anebo tady, jo, je jedno. A nejlépe tady, když chceme s ním rotovat, prostě aby to bylo v tým zlatým středu, jo. Tak a teď vlastně můžeme tak, anebo pohybovat s tím, aby to bylo takový efektivnější, ta animace. Čiže když s tím ještě dodatečně rotujeme a ještě to posouváme, tak prostě ta animace získá na plynulosti a vypadá to opravdu pěkně. Jo, prostě švih musí být rychlý. Teď tomu musíme dát pár vteřin. Ještě pár snímků. Tak, teď si to takhle natočíme. Protože Madness je jakože přehnaný, tak naším cílem je to nejvíc přehnat, ty střely. To je vlastně, to je šílená animace takzvaně. Ty opravdu, fakt člověk se snaží to udělat co nejvíc šíleně. Neudělat to prostě nudně, jak realisticky, ale Madness je od toho, že prostě je to nerealistická animace s nerealistickýma pohybama a nerealistickýma výstřelama a nerealistickýma fyzickýma prostě ani zákonem prostě daném skoky a prostě přehnané je to celkově, jo. Prostě nemůžeme to udělat realisticky, jo, prostě většina videí je realistických. Toto prostě není o realistice, to je prostě animace, kde se můžete vyblbnout, vyřádit, jo, takže absolutně nedbejte na to, aby to bylo realistický, protože Madness nemůže být realistický. Protože pak by to ztratilo prostě tu šťávu, jo, prostě už by to bylo takový nudné, jo, prostě když tomu dáte realistiku, jo, bude to pomalý a to a prostě už vás to nebude bavit ani sledovat, shlednete to jednou a to je celý příběh. Jo, musíte tam dát něco přehnaného, jo. Nebo to, co prostě člověk běžně nevidí, jo, ve videu, jo. Tak, teď si dáme 400 a podíváme se, jo. Jo, teď prostě takhle vystřelil, jak kdyby. Tady toto video, tady toto vlastně, to, co teď jsem naanimoval, jako naanimuju ještě, tak to vám jako přibalím taky pod video, abyste si to mohli na to podívat, jo.
a zkusit podívat, jo, na ty snímky, jo, třeba podrobněji, jo, jak s tím pohybuju, abyste prostě to mohli taky z toho něco okoukat, jo, a prostě věděli, co dál, jo. Teď si, no, nohy nechám nakonec. Dáme si 800. Teď budeme pohybovat s rukou. Během animace to můžeme měnit ty ruce, to je záleží na vás, jo. Tak. Dal jsem pár snímků navíc. Teď si dáme 1500, jo. A jdem animovat zase tělo, jo. Zase si to dám takhle a posouvám. To je stejně nejlepší už od začátku. Dělat ten pohyb, jo, jako ten krok. Vzad nebo před, jo. A teď vlastně, když vím, že postava jde takhle, jo. Nejde, zase jde dozadu. Tak my musíme zase dozadu. No, teď se nám stala taková nepříjemná věc, kdy se nám vlastně předtím označilo všechno a my jsme dali F6. Tím pádem všechny snímky nám to vysnímkovalo jenom s tím jednou pozicí, jo, kde jsme vlastně skončili. Co s tím, no, tak jedině CTRL-Z, jo. A aby jsme to neměli tak označené ty nohy, musíme odkliknout, náčknout tady na tohle, jo, zase na ten snímek, jo, kde jsme skončili a můžeme pokračovat, jo. A nebo prostě tak a pokračovat, jo. Prostě, když vlastně, jo, teď jsem to řekl špatně, úplně blbě, úplně debilně, že prostě, když s tím pohnete, jo, jak to teď dělám, jo, tak vlastně označíte to, posunuté a teď musíte odkliknout. Jak odkliknete, tak teprve už to není označené a můžete značkovat F6. Protože když je to označené, tak on tu dělá to, tu chybu, která vám to znepříjemní, jo. Tak když prostě postava jde dozadu, tak ty nohy musí jít dozadu, jo. Já to teďko animuji rychle. Takže nevím, jestli tenhle tutoriál bude k užitku. Asi ne. Možná, jo. Nevím. Jo. Možná pro ty, co už jako trošku vládnou těma základama, ale tak uvidíme. Jo, tady si prostě naanimujeme takový ten jednoduchý základ. Jo, tady už s tou druhou nepohybuju, protože vím, že to je stejně závěr. Tak už to jenom dotahuju a neřeším to. Jo, teď se asi můžeme na to podívat, jak to vypadá. Nohy nám dělají. Nesmysl. No a tak to už je úplně jedno, že to si dáme dolů, jo, aby jsme to neviděli, jo. Když tak si to můžeme zase podemíkat, zase si to můžeme pojmenovat podle sebe, aby jsme v tom měli pořádek. Teď si pod kameru vlastně nastavím, jo, ty efekt toho výstřelu. Teď vlastně, kde nám to vystřelí, vystřelí nám to předtím, než to udělá toto. Tady to ten snímek. Takže teď, tady. Takže my si musíme dát tady pravým tlačítkem, dáme si prázdný jako insert blank keyframe, jo, takže vlastně dám si tohle, jo. Teď se mu dělá taková prázdná ta položka, teď si dáme tady tu 6,5, najdeme si tam ty, to by mělo být zde, tak. Dáme si to ten, skopíruju CTRL-C, vložím si to tam, zmenším si to. Máme to na jednom místě, takže musíme si kliknout na to. Tady je taková dola šipečka, to nám dá toto nastavení, jo. A teď vlastně tady to, ty efekty musíme z movie klipu, jo, dát do grafiky. Proč? Protože když to necháme v movie klipu, tak to neudělá nic. Ono to udělá jenom v té animaci, když si ho přehrajeme. Ale když si dáme grafiku a ze single frame si dáme přehrát jenom jednou, play ons, necháme to na jedném snímku, tak vlastně nám to udělá toto. Jo, a teď, když víme, že toto už se, to už tam prostě dál nic není, jo, že prostě to zamrzlo, tak my si klikneme zde, kde to prostě už nic nedělá, jo, ten výstřel. Pramočkneme pravým tlačítkem a dáme si prázdné, jo, aby to prostě jak kdyby vyplo, jo, že už to prostě už tam nebude, jo, takže to vystřelí. Teď vlastně ty čáry, jo.
Čáry si prostě můžete udělat buď ještě před tímhle, anebo v ním, že vlastně si dáte takhle bílou. Tady si naštelujete to solid, máte jedničku bílou, jo, a ty si to natáhnete tak. Máčknete si F6 a teď tady toto vymažete. A je to, jo. Jenže tady to není třeba, protože tady ho trefí přímo do hlavy. Takže my si to vymažeme, jo. To je prostě jenom ukázka, kdyby náhodou jste to použili, tak prostě, že to dáte do toho, k tomu výstřelu, to nemusíte dělat další vrstvu a ještě dělat ty čary, jo. Já to třeba dělám, jo, že si prostě udělám další vrstvu, udělám si další z prázdnej, jo. Tady si udělám tu čaru a teď máčku F7, jo. Ta F7 mi způsobí to, že prostě už je tam prázdnej hned. Jo, a mám to prostě takhle, ale když to nepotřebujeme, jo, jako v téhle chvíli, jo, že ho trefí přímo do hlavy, tak to tam nemusí být, jo, teď to dám prázdný, jo, dám to pryč, jo, a zamkneme si to. Teď, jo, teď mám toho agenta, dvojku, ten po něm vystřelil a teď dám tu jedničku. Vrátím se k jedničce, jo. Takže my si dáme zpátky na tělo. A jdeme animovat tělo, jak spadne, jo? Že ho trefí do hlavy, že ještě chvilku sebou jako poškube, jo? Jako trošičku, že se ještě zamává jako ve vzduchu a spadne, jo? A zrazí se od země trošku. Jo? Takže si dáme 800. Teď ještě, jo? Teď si podíváme, jak to bylo předtím, jo? Musíme si tím trošku, musíme vědět, jakým směrem, jo? A dál animovat, jo? Takže vlastně teď to jde jak kdyby trošku do vrchu a doleva, tak máčku další F6 a dám to zase trošku do toho, doleva. Jo, a teď vlastně pomalu za chvilku přijde výstřel. To je zase nic, jo, až teprve teď s tím takhle škubnu, jo. Aby to udělalo reakci, jo, reakci na to, že si něco stane, třeba ho bouchne, tak to prostě škubne sebou, že. Jo, a teď prostě takové to, a tak pak už to zpomaluju, aby to nebylo zase takový až moc. Jo, a teď zase to vyrovnávám, jo, aby prostě jak kdyby reakce, že se snaží z toho zpamatovat, jenže to nepůjde a jo, ještě sebou trošku to. A teď za chvilku udělám ještě jeden takový krok. A teď už spadne, jo, takže spadne. Teď už si to může nastavit takhle. Doprostřed, jo, když vlastně padá, tak rotujeme s tím. A teď máčku F6, jo, a teď pomaličku rotuju, jo. Vždycky si dívám na ten roh toho těla, jo. Vždycky si to nastavuju podle něj. Jo, a teď vlastně musím sledovat i v jaké rychlosti, jo. Že v jaké pozici, jo. To je prostě, že jak by to, že to musí jak kdyby zrychlovat. Vlastně ten pád. Teď dopadne. A teď jak kdyby ještě poskočí, že, tak prostě uděláme tak trošku zlehka a teď to dáme tak, jak kdyby reakce na to, že prostě dopadl a že ne, že prostě spadne a hotovo, ale prostě, že ještě dopadne, jakože se ještě odrazí od té země, jo, tady ještě trošku, tak. Teď je tady taková ta reakce, že se dotknete země, jo, tak musí spadnout takhle, jo, přímo, takže zase F6 a teď už zase rotuju k zemi. Jo, a vždycky rotuju tak, aby prostě, jak je to šedý, tak aby to prostě zmizlo, aby tam byl prostě ten nový snímek. Jo, takhle to posouvám. Teď přidělám ještě další dva snímky, nebo tři. Tak a teď se můžu podívat, jak to tělo dopadne, jo. Tak, vystřelí po něm, jo, prostě reakce, impulzivní reakce. Teď vlastně ještě chvilku jakože chodí a teď prostě rychlý pád. Jo, teď jako opravdu rychlý a teď to tělo zareaguje na to zem, takže teď se odrazí směrem tam, protože on padl takhle, takže směrem tam. A teď vlastně to tělo jakože dopadne úplně celé prostě na zem, tak odsud prostě už padá takhle dolů. Tak, teď se můžeme podívat, šup a spadne. Hotovo. Uzamčeme si tělo, teď jdeme na hlavu. I pokračujeme s hlavou, jo. Teď vlastně máme hlavu, on nic nedělá, protože je to mental, který prostě udělal 2-3 kroky a čeká na smrt. Teď si to musíme odgrupnout
aby jsme mohli ty brýle třeba dát pryč, jo, aby nám to třeba nezavazelo při vkládání krve, jo, tak si to schováme zatím, jo, ten výstřel, anebo aby jsme věděli, kde vystřelit, tak si to prostě schováme díky tomu outlineu. Teď prostě ty brýle třeba dáme dolů, jo, tak si máčkeme na to pravým tlačítkem a dáme si break apart, což vlastně ten group vlastně rozdělí, jo, prostě to, co dáte do toho CTRL G, tak vlastně to rozdělí ten break apart. Jo, máme to rozdělené, jo, můžete třeba smazat, pak to tam třeba doanimujete ten pád jako těch brýlí, jo. Teď si dáme ten můj free balíček s Johnnym. A tady si vyberem třeba nějakou díru do hlavy, třeba tady to tu, jo, CTRL-C, vložím. Teď si musíme zase modifikovat, transformovat do horizontálu, jo, teď si to popravíme. Takhle, jo, aby hlavně krev nepřečahovala, jo, prostě tady ten hlavní okraj té hlavy, jo, prostě se může stát, že vy to tam dáte takhle a teď to čouhá, že, a to je takový blbý. Takže musíte sledovat i takový zbytečný detail, jo. A jako jde to potom vidět, že? Tak. I vlastně má to dílu, jo. Teď dám CTRL-G. A teď rychlá impulzivní reakce prostě na to, že to do něho střelilo. Takže vlastně ta hlava se musí naklonit. Musí se naklonit víc než to tělo. Jo. Teď vlastně můžu dát tady ten bod. Tak. Teď dám další. Teď to trošku ještě pomůžu tému. Ještě. Ještě. A teď za chvilku se to bude vracet. Jak kdyby do normální polohy. Už pomaličku posouváte, jo. Otáčíte zpátky. Jo, prostě, že kdyby se snažil ještě z toho probrat, z toho šoku, jenže bohužel chvilku nám spadne. Jo, posouváte. Hlavně souměrně s tělem, jo, teď si to zase to tělo zvedat, můžete se dívat tady ze spoda, jo. A teď vlastně to padá, jo, to tělo. Takže zase pomaličku rotujete tam na tu stranu a i když to prostě padá takhle rychle, tak to, na to nereagujete. Zas otáčím takhle. Zas otáčím takhle. Tak, až teprve teď, jak dorazí na zem, tak vlastně ta hlava jak kdyby škubne. Jo, a teď dorazí na zem. Teď prostě reakce, jo, že se prostě otlačí, jo, tak prostě to tečko rotuju tam. A jenom zlehučka. A teď rotuju zpátky na tu stranu. A dávám to trošku do vrchu. A dám to trošku dolů. Zakončím to. Tak. Teď se můžeme podívat, jak to vypadá, jestli to bude strašný. Hej, ale musím říct, že to je nejvíce na piču. Dobre, no tak znova. Co to kurva bylo? Já říkám, dobrý, pořád dokonalý animátor není dokonalý, kurva, pochopte to. Takže znova, restart. Prostě svažeme snímky a animujeme znova. Ty bičo, co to bylo? Jo, teď vlastně tak. Teď poskočí teda. Poskočí ta hlava. Předtím, co to bylo? To byla sračka. To byl průjem. Jo, takže tak. Prostě se opírá tu zeď, jo. Takže znova. Co to je? No já to seru. Dobrý. Jo, to je úplně. Dobrý. Není to dobrý, znova. Prostě to děláte tak dlouho, až je to prostě dobrý. Takže znova. Až vám prostě... Až si prostě řeknete, mrdám na to. I to se stane. Jo, že prostě někdy si řeknete, to je na hovno. Prostě to lepší nebude. Jo, tak. Prostě i já přeanimovávám, jo, spoustu věcí, jo, prostě během animace, jo. Prostě ta animace je celkově jakože časově strašně náročná, jo. Prostě to nejde
naanimovat jako animák kvalitně za měsíc. Prostě to nejde, to by člověk musel mít každý den volno. Ale prostě, když je to jakože nevýdělečné, jo, že prostě člověk to dělá jenom ze zábavy, tak prostě nemůžou lidi očekávat, že prostě frekventivně budou vycházet videa, že? Že to je nemožné. Tak, můžeme se podívat? Tak, jo, teď už to bylo přijatelné, doslova. Doslova přijatelné. Nebudu přeskakovat braille. Braille pěkně uděláme novou vrstvičku. Napíšeme si braille. Ne berle. Braille berle. Suborec. Směju se vlastním vtipu. Jsem divnej. Tak. Dáme si to šup. Braille, teda berle, nebo jak jsem to pojmenoval. Jo, teď ho střelí, jo. Teď si trošku nakloníme. A teď si dáme 600. Proč 600? Protože když dáme 800, tak se s tím už zle rotuje, jo. Ale může taky jedním zkoušet, jo. Neříkám, že to ne. Jo, teď to musí jakože hodně vyletět, jo. Teď s tím chvilku otáčíte, jo. U těch 45 pak už pomaličku klesáte na těch 25 otáčení. A teď vlastně musíte už zrychlovat, jo. Takže už. Jo, teď už vlastně jak to rotuje, tak už musíte ty brýle zrychlovat, jo, ten pád. Prostě chvilku ve vzduchu, ať je to, pak se to odrazí, jak kdyby. Jo, a teď vlastně otáčíte to tak, aby to prostě dopadlo, zase to chvilku odrazí. Tak. Tak, a je to. Jenže ono se může stát, že když vlastně ty brýle jsou tak, a že třeba jsou nad tím agentem, tak prostě ty brýle budou nad tím agentem, jo? Takže si dává na to bacha, jo? A prostě když máte takový symbol, který už je nepohyblivý a už s ním nic dělat nebudete, tak si ho prostě skopírujete, strlce, smažete si ho, uzamknete a prostě to tam necháte, ty brýle to nemažte, jo? Protože jsou tady snímky, jo? Už v té vrstvě, to kdybyste smazali, tak vlastně přijdete o všechno. Všechno, co jste jako naanimovali, jo, takže bacha. A teď vlastně tady, jo, třeba zbytek, jo, a teď prostě od té doby, co to vlastně zmizlo, si vytvoříme z prázdný, jo, a dáme si vložit na místo, kde jsme to skopírovali, takže paste in place. Když dáme paste, tak vlastně se to ukáže na místě, kde je prostě určitý bod, jo, prostě v tom videu. Jenže to není z toho místa, kde jsme to skopírovali, jo? Takže my musíme to smazat. Dát smáčku, co to dalo? Ne, ale já ovno, pravý tlačítko myši a dát paste in place, jo? A máme to hotové. Tak, teď si to zamknem a je to tak. Pui! Tak, dobré. Teď si dáme 800 a dáme na ruku. Jakože když to udělá reakci, jo, že to trefí do hlavy, tak vlastně musí tu ruku jako rozevřít, že ji otevře, že nebude ji umít v pěst, ale prostě ji rozevře. Může umít v pěst, jakože nebude nějak na to reagovat, ale je to takový potom divný. Tak, vlastně tak. Jo, a teď vlastně jak teprve škubne, tak teprve dáme ruku takovou. To si dáme tak doprostřed. Uděláme takovou zvýšenou reakci, jo, že prostě na ten výstřel. Jo, teď si to trošku porotujeme. U ruky je to celkem jedno, jo, jak s tím budete rotovat, jo. Nebo nemusíte rotovat, můžete to jenom posouvat F6 a posunout, F6 a posunout. Jo, prostě, když začnete animovat tenhle styl, tak prostě počítejte s tím, že každá klávesnice, co budete používat, jí odejde tlačítko F6. Jako, dá se to přenastavit klidně i na jiné tlačítko, jo? Třeba na šestku, jo? Ale prostě, když nainstalujete Flash 8, tak vlastně, i každýkoliv, jakýkoliv Flash, tak vlastně vytvoření dalšího snímku je prostě F6. Je to tak dané prostě v každém Flashu, jo? I v CCčku. To je vlastně nejnovější. Teď vlastně, když je tělo jede rychle, tak my musíme také rychle s tou rukou, že? Teď vlastně se odrazil, tak teď musíme, aby ta ruka chvilku byla ve vzduchu. A teď se rychle spadne. No, takhle ne.
Jo, teď vlastně dokončíme. Tak můžeme se podívat, jak to bude vypadat. Jako vím, že by to šlo líp, ale bohatě si myslím, že to takhle stačí pro ukázku, jo? Nebudu to už přetentovat, tak tamto, jo, to byla katastrofa. To nám prostě dva nevyšly, no. Takže tak. Ticho pohybujeme s rukou, jo, a teď zase dáme F7. A bohužel tak ne. Prostě, že nemusíte tady klikat, dávat prázdné a prostě si dáte F7 a vložíte si ten symbol, co máte skopírovaný, jo. Lepší je vždycky, když třeba dojde k takové, prostě, že ho někdo trefí, tak prostě trošku s těma rukama tak máchat, aby to bylo takové zábavnější sledovat. Že prostě to nebude v jedném pohybu. A teď vlastně musím zase rychle, jo, s tím tělem. Tak, máme to hotový, teď se vrhneme na nohy. Na nožičky, jo, tak, dáme si 15. Tak teď si vlastně pohybuju teď jenom s tou jednou nohou a teď byla reakce strašně rychlá, takže to znamená, že musíme znovu udělat toto rychle. Tak, můžeme si to zase dát takhle, aby jsme to viděli, jo. Teď se zase bude pohybovat, jak kdyby dozadu šel. Takže zadní nohou teď budu rotovat tak. A když to víc nejde, tak už potom rotovat tady toto. Jo, aby to nevypadalo moc blbě. Pokud se jedná o nějaké malé pohyby, jo, tak to bych vám potom zase někdy ukázal. Jo, teď vlastně animujeme jenom kvůli ten základní, jo, střela do hlavy. Nic náročného, jo, a teď vlastně už padá, jo, takže už si to rotuju, musím rotovat s tělem, jo, takže si to už popravuju, rotuju. Jo, teď si to tam takhle, jo, takhle do výšky, že vlastně když to padá, tak vlastně to tělo padá takhle dolů, ale nohy se zvedají. Jo, teď vlastně tak, když se to odrazí a když jde tělo nahoru, tak nohy jdou dolů, jo. Jo, a teď zase nohy jdou nahoru, protože tělo jde dolů, jo. A teď vlastně, jak to dopadne, tak už prostě dáme nohy takhle dolů. Co tím získáme? No, bude to vypadat líp. Nevím zrovna, jestli v téhle animaci to bude vypadat líp, ale bude. No, máme to trošku přes tělo, no a to nevadí. Můžeme podívat, jak to bude vypadat, jo. Jo, je to takové zvláštní. Někdo řekne, to je epické. A tak jo, dá se to. Je to z 5 z 10, ale je to úplně nejlepší výkon. Tak, teď se naučíme vkládat zvuky. Zvuky najdeme i v základní 6.5, ale jak je vyvolat zrovna k tomuto videu, jak toho dosáhnout. Takže my si jasně dáme z, v, u, k, i. Zvuky. Tak, teď typek jde a teď vlastně s tím máchne, jo, a teď je takový ten zvuk, jo, když to švihne, jo. Takže ještě předtím si dáme prázdný blank frame. Teď tady v tým library, nebo pokud se vám neukáže, jo, nemáte ho tam, jo, může se stát, že jako nainstalujete flash a nejtom library a říkáte, ježišmarja, o čem to mluví. Tak si dáme window a tady library. Dá se vypnout, dá se zapnout. Teď si dáme to, co máme otevřený, jo, z těch otevřených můžeme klidně vybrat, jo, si tady tu 6.5, anebo ten free fla. Ale my si dáme 6.5 a tady jsou nějaké ty zvuky, jo. Teď si najdeme dolů, ale jenže oni nejsou popsané, jo, takže musíte zkoušet. Dokonce i písnička z té animace tam je. Jo. No, to je přesně o tým zvuku, co jsem mluvil, jo. Ten si vložíme kdekoliv na display, jo. Teď se nám tady ukáže taková, jak kdyby zvuková čára, jo. A to je zrovna ten moment, jo, kdy vlastně k tomu dojde, jo. Tak ten zvuk zrovna v téhle chvíli zrovna hraje, jo. Teď výstřel. Pravým tlačítkem. A teď si dáme ten výstřel, ten tady byl. Jo, dáme si to ten. Jo, teď si podíváme. Vidíte, ten výstřel je do dva snímky opožděný. Opožděný, co s tím? My si musíme totiž
tady kliknou na to a teď levým tlačítkem držíme a jdeme o dva snímky dozadu. Tím pádem zrovna teď ten zvuk zahraje, jo. Jo, a teď vlastně, jak spadne, tak těsně jak spadne, tak si vytvoříme další zvuk a tam je vlastně to spadnutí, jo, a ten je tady taky někde. Jako, já vám klidně k videu, ještě tam, dám balíček se zvukama, jo, ještě, kde jsem to jako popsal, jo, pro Flash 8. Já už to mám totiž předělané v CS-ku, CS 5.5, a v CS 5.5 to bohužel jakože nejde jako konvertovat do nižší verze. Tam jdou jakože jenom s ním, jako ty symboly, jo, ale nejdou tam prostě ty zvuky. Takže s tím nic neuděláte, jo. Takže, že bych vám třeba dal ty novější zvuky, co mám, nemůžu, že? Protože byste samozřejmě neotevřeli. No, tady jsou prostě kilo zvuku a teď se tady vyznej. No, to je zrovna ten zvuk, co hledám. Že spadne na zem, jo, že si prostě... Tak. Tak, máme naanimovaný takzvaný test. Ale teď si říkáme, nechybí tu náhodou něco? Jasně, že chybí. Nám chybí krvavý efekt. Takže si dáme krev, animace, to si dáme pod kameru, jo? Zvuky budeme mít nad kamerou a krev budeme mít pod. Zvuku si můžete dát jakože více, protože pak vám to bude dělat konflikt, jo? Třeba tam bude více lidí, jo, jako postaviček, a vy budete chtít zrovna ten zvuk, jako dát ho víckrát, teď se v tom nevyznáte, jo? Takže si musíte třeba dát zvuky 1, zvuky 2, zvuky 3 a pak už si tam prostě to řadíte, kde je to prostě volný, tak tam si prostě vložíte ten zvuk a prostě si ho vyladíte tak, aby to sedělo. Posloucháte to prostě v tom editoru, tím, že si to přehrajete enterem a víte prostě ty zvuky. Tak. Teď si dám, co jsem chtěl, jo, tu krev, takže teď si dám tady pravým tlačítkem, dáme si ode mě nějakou krev, jo. Jo, máte tady trošku do detailu dělány pičoviny, jsem si tak hrál, kostlivce, jo, nějaký ty orgány, tak, teď vlastně tady dáme si nějakou tu novější, jo, tady. A takhle, když si ho přehrajeme, jo, rozkliknem na ňu, tak si můžeme podívat. Enterem si to přehrajem. Teď, která se nám nejvíc líbí, jo. Teda je taková nejvíce hustá. Třeba taková je taková ideální, jo. To stačí. Ale je taková malinká, no. A tak my si tam můžeme pro efekt dát ještě jednu. To můžeme zkombinovat. Tak, to smažem a on spadne. Teď si říkáte, no, teď by to chtělo nějakou krev na to pozadí. Není problém, takže vezmeme si pozadí, skopírujeme si ho, teď si napíšeme pozadí 2, vložíme si ho paste in place, dáme na to pravým tlačítkem myši, dáme break apart. Tím pádem si tu scénu celou rozdělíme, jo, na prostě na barvu a na to, co nakreslíte tuškou. Teď si na to kliknu, dám si tady tu barvu, prostě jenom si kliknu na ten kotlík s barvou a dám si tady ten křížek červený. To znamená, že bez barvy. Když to máte označené, jo, tak když dáte tohle, tak vám zmiznou barvy. To si zamknete. Tady. Dáte do prostředka, napíšete krev na pozadí, dáte enter a teď vlastně vystřelí, teď jo, dáme si tady prázdný snímek, dáme si free, jo, teď si najdeme nějakou tu krvišku, dáme si trošku víc, skopírujeme CTRL-C, tak a teď vlastně si to poskládáme podle toho, jak to chceme, jo? Třeba tak, tak, tak. Když jich poskládáme postupně víc, tak to vypadá víc detailněji. Teď dáme v 6. Jak kdybych animoval, jo. Jo, teď si vlastně dám třeba tak.
Tak. Už jsem tam možná dával, a tak to se překryje. Prostě tak, si s tím vyhrajete hezky. Jestli chcete, aby se nějaká krev objevila i na zemi, tak si můžete dát jo, třeba na zemi. Jo. Šef 6. A dáte si třeba třetí snímek ještě. Si s tím pěkně vyhrajete. Je to hezčí potom. Tak. No a teď jsem si smazal to, co jsem si tam dal. Teď si to můžeme přehrát, jo? Teď si dáme Ctrl, test scéna, jo? Ten pád si můžeme dát ještě posunout ten zvuk o ještě o pár vteřin, jo? Teď to bude super. A teď už je vlastně na vás, jo, jestli už tady turma ještě někdo přijde, jo, a zase odpráskne, jo, zase si přianimujete další snímky. Prostě agenta dvojku už tady necháte mrtvého a nad ním byste si třeba udělali agenta 3, jo, a pak už byste prostě animovali, že by prostě sem přišel. Jo, ale jak toho docílit, prostě, aby prostě fakt turma přišel? To si můžeme taky ukázat ještě. S tím nevidím problém, ta šerciá má 1, 2, 3, 4, 5. Jo, tak. Jak spadne, tak uprostřed. Teď si dám třeba agenta dalšího. To už jenom naanimuju, abyste viděli, jako, jak funguje ještě maskování, jo? Protože maskování je opravdu důležitá součást animace. Bez které prostě neuděláte to, aby prostě někdo prošel dveřmi, jo. Ještě vám ukážu, jak to taky docílit, jo. Byste v tom měli taky nějaký to. Takže teď jenom fakt jenom tělo, jo, budu animovat, bohužel. Prostě týpek tam přiskočí, jo. A jde prostě tu, no, teď jsem si klikl dvakrát, to jsem nechtěl. Musím si dát zase Fre Transform. Jo, teď si dám tak. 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 Teď vlastně dojde k tomu, že to prostě ta postava jede skrz, že prostě jde vidět, jo, rozumíte mi, jo. Že prostě ta postava nejde jak kdyby přímo přes to, ale že jako, že by prostě lezla nebo vyskočila z té díly, ale že jde prostě přes tu scénu a to je blbost. Takže my si musíme dát takzvaný maskování. No, já jsem to teď špatně řekl, to je jedno. Ale prostě se snažím vysvětlit to, že my se snažíme teď to, aby jsme zamaskovali tady tuto, že prostě, aby ta postava nešla vidět, jo. V té chvíli, aby nešla vidět, tak, výborně. Zamaskujeme a tady vlastně vidíme, že to udělá jakýsi modrý, jo. Tím, že jsme si dali mask, jo. A teď vlastně máme toto. A teď co dál, že? Teď to musíme přiřadit k těm číslám, jo, postupně, takže to si dám tak, ono to tak, kdyby zmodrá tady, jo, a teď vidíte, že prostě to tak je, jo, a teď si dáte, to si nastavíte podle sebe, ne, to nic, takže to bylo zamčené, tak se mě to zeptalo, jestli to chci odemknout, protože to teď nemůžu editovat, protože to je zamknuté. Můžete si stáhnout flash i v češtině, jako neříkám, že to není možné, ale v češtině se dá sehnat. Teď si jo, odemkneme, jo, a teď si řekneme, proč zrovna taková kostka, jo, proč prostě nechápu, jako proč by tam mělo být tohle, jo. To je vlastně to, kde prostě uvidíme danou věc v určitý moment, jo. Takže když si třeba bych si neanimoval kostku tady, jako namaloval, nebo čtverec, nebo obdélník, to je jedno, nebo kolečko, tak prostě ta postava nepůjde vidět vůbec, jo. A když ho mám takhle, mám to zamčené, tak jde vidět, jak ta postava z tohoto, kdyby vyskočí.
Jo, a teď už tady to ty momentu, už to nepotřebuju, to maskování, tak si ho v tímhle momentu už vypnu. Mě si tam prázdnej, jo, ale musíte to mít pořád v tímhle, jo, nesmíte si to odmásknout, jinak prostě bohužel zase přijdete o ten efekt. Jo. A vypadá tak, kdyby ta postava, kdyby z toho vyskočila. Tak. Tak, my si to pojmenujeme agent. 3. A teď si dáme agent 4. Agent 4. No, to už bude jenom taková ukázovka. To je tak jenom jedno tělo, jo, prostě, aby jsme se naučili, že proč, nebo jak toho docílit, jo. Teď vlastně si dáme třeba odsud, jo, od tohoto momentu. Skopírujeme si to tělo jedno, CTRL-C, CTRL-V, vložíme, opravíme. A teď vlastně ta postava půjde jak kdyby takhle. Ale aby nešlo to vidět zase skrz, takže si uděláme zase maskování, jo. Takže udělám tak, já si to animuji teď ve 400. To si nevšimejte, to je jenom na ukázku. Jo. Jo, prostě vypadá to zajímavě. Dáme si další. Teď si dáme ten mask. Ten si odemknu. A od toho momentu, co se objeví ta věc, nebo to tělo, nebo cokoliv jiného, tak si to takhle vybarvím. To černý tady musí jít vidět. Jo. Ten rám těch dveří. Tak. Teď si to zamknu a podívám se. Vidíte? To je přesně to, co jsem potřeboval toho dosáhnout, že? A když to tam nechcem, tak to dáme pryč. Tím, že to vymažem tu složku, dáme OK. Tak, agenta 3 tu nechám. Jo? A když to chcem zpátky, tak dáme CTRL-Z. Jo, ani jsme nepřišli. A když prostě... Teď vlastně vidíme, jo, že ta kamera nezobrazuje všechno, jo, že prostě tady toto by nešlo vidět. Tak já vám to ukážu, jo. Přehrajeme si video. A teď neuvidíte, že by někdo tady přicházel. Jo. A teď jak toho docílit? My si musíme tu kameru rozpohybovat. Takže máme kameru, máčkneme na ní pravým tlačítkem a dáme vytvořit Motion Twin. Kreativ Motion Twin. Je to modrý, jak jsme si ukazovali na začátku s tím textem. Jo, a teď vlastně v tomto momentu si máš vytvořit klíčový snímek až třeba do tohoto momentu. A teď si to třeba posunu. Takhle. Jo. A teď vlastně ono se to bude, ta kamera se posune, jo. A teď zase jak u toho textu, jo, dá se to modifikovat, jo. Zase si můžeme dát minus 100 nebo 100. Dáme si třeba 100. Jo. Tak. Máme to, můžeme to zamknout, můžeme to dát do outlineu. A teď vlastně, když si to přehrajeme, dáme si testovat scénu. Tak vidíte, že ta kamera prostě se otočila. Ale zase nevidíme tu postavu, co se tady ukáže, co se tady vyskočí, jo. Bohužel. Prostě je to limitované podle toho, jak si to prostě tu kameru naštelujete sami, jo. Jo, takže tím pádem by jsem tohle mohl vypnout, tady ten twin bych mohl ukončit. Smazat ho. A to agenta 4 už konečně odstranit. Tak. Teď si ukážeme takzvaný efekt, jak udělat otevírání dveří. Pro ukázku jsem toho agenta 4 tam mohl nechat, ale já ho tam nechám, jo, to tělo, jak tam přijde. Tak teď, co udělat pro to, aby prostě tam byly dveře, jo, aby tam prostě byl ten pěkný efekt, to otevření a tak. Aby potom mohlo přijít tělo. Jak to dosáhneme? Takže zase, tu dáme to předposlední, jo. Tady si dáme dveře. Těch dveří tam je samozřejmě, může být jako víc a v každé vrstvě, jo. To musíte mít v každé vrstvě, jo. Ty dveře, jedny. Nemůžete mít všechny v jedné vrstvě, protože to by udělalo konflikt. Tak, my si dáme tady to ty dveře. Skopírujeme CTRL-C.
Teď. Vložíme. Dáme si to takhle. Dáme si transform. Si takhle. Dáme si to takhle. Tak. Jo, teď si řekneme, ježišmarja, to je jakýsi divný, ne? Všecko se dá spravit, že? Bez problému. Tím, že teďkom vlastně jak to máme, tak si to musíme breakapartnout. Ale proč? Protože vlastně, když to bych to nechal tak, jak to bylo, a dal bych to do twinu, tak by to udělalo grafickou chybu během toho, jak by se to otvíralo. Bylo by to takový nepříjemný a v mnoha mých animacích to tam je a teď jsem konečně přišel na metodu, jak to spravit. Takže to nechat takhle, vytvořit nový symbol, dvere, no, to seru. Tak, teď si dáme tady Motion Twin, jsou zavřené a prostě ještě předtím, než přijde, tak si dáme tak 50, jo, tak. Ještě než doleze, tak už to musí být otevřené, takže si dáme tak, od tohoto momentu až sem. Teď si to vyladíme, trošku si to skřivíme, takhle hezky. Tak. Teď si dáme tady, dáme si minus 100. No a teď to stejně udělalo, ale záhadou je proč. Přitom mi to v CSku nedělá. Divný, kašu na to. A možná, že by to bylo tím, že by to měla být grafika. No, se to dělá taky. Ale to nevadí. To se zakryje. To skryjeme tím maskováním. Tady to nepůjde nějak vidět. Takže od tohoto momentu, jak se to otvírá, jo, tady máme nastavený minus 100. Teď si vlastně vezmeme magnet. A uděláme si to, jenom to, co chceme vidět. To, co nechceme vidět, nebude vymalovaný, jo? Takže si to dáme takhle a tak. Jo, je to zeleně. Dáme si to zamaskovat a je to hotové. No a ještě tady si to musíme spravit, jo? Aby to nešlo ještě vidět odsud. Jo, tady to spravím, tak. A teď se můžeme podívat. Otevřeli se dveře. Jo, to ukazuje celou dobu, jo, bacha. Takže si to musíme dát od začátku. A nebo si můžeme nastavit stovku, že? To je na vás. A nebo si to můžeme ještě víc posunout na vrchu. A tady už jsou potom, je tady ještě jeden zvuk, jo. Už si můžete potom dodělat sami, jo. A přijde typek. Tak, my si to smažem, protože to tam nemusí být, to jsem vám jenom ukázal, jak to funguje, jo. Agenta 4 konečně smažem. A teď, když jsem to takhle udělal, jo. Schválně, kdo si troufne tohle doanimovat? Je to bez legrace, jo. Fakt, schválně, kdo si tohle troufne doanimovat, jo, že to prostě, teď jak ten typek skočil, jo, prostě mu přidá hlavu, ruce, nohy a teď ten agent, aby ho taky trefil do hlavy a taky spadl jak ten druhý typek. Úplně stejně, jak jsem to naanimoval. Nemusí to být úplně stejně, ale můžete se o to pokusit. Jo, toto vám přibalím, jo, pojmenuju to. Hotové výsledky mě můžete zaslat potom na e-mail, ten taky napíšu. A pak vlastně bych zveřejnil video, jako kdo co, jak se to komu, jak povedlo. Jo, jak to prostě každý zpracoval. Stačí jenom tady ten kill pěkně, aby si udělal, jo. Potom, když to budete ukládat, tak si musíte dát tady file, export movie, jo, a tady si prostě to uložíte, jo, dáte si desktop, jo. A teď si tady prostě napíšete, jo, prostě co chcete. Jo, třeba test uložíte. Teď si to nastavíte tak, jo, je pek stovka. To necháte tak, jak to je, jo. Teď si tady ty zvuky, když jste si přidávali zvuky, tak si to tady musíte nastavit set, jo. Dáme si 160 a best, jo, tady to si odfajfknem.
Protože kdybychom to nechali na té původní kvalitě, tak by to bylo nepříjemné. Hotovo, dáme OK. A je to. A máme to na ploše. A můžeme to bez problému přehrát. Tak. Já vám pošlu, tady je to ten editační soubor a můžete ho bez problému klidně dodělat. Takže já se s vámi loučím, základní tutoriál jsem s vámi projel. Pokud byste něco nevěděli, podívejte se na starý tutoriál. Takže děkuji mnohokrát za zhlédnutí tady toho videa, za každý like, za každý subscribe, jo, tady toho channelu. Jsme opravdu rádi za vás, že prostě podporujete nás, jo. Tím, že nás odebíráte a sledujete naše videa. A já se s vámi tedy loučím. Tak se mějte hezky. Naschle. Čau. Adios.